Čau. Jsem po nějaké té dlouhé době zpět a jdem si zahrát bravko a budu pušovat Bibinu, protože jsem za ní hodně propadl. 710 trofejí a mám ji na 672. V tu chvíli jste mě nechtěli vidět, jak rageu. Pojďám si do shopu. Když jsem se koukal. No tady tohle už jsem viděl, tady tyhle věci. Jackpot! Ok, budeme si jackpot. Ok, let's go. Kdy se... Mám jen jeden skin. A určitě můžete mi psát do komentáře, jaké mám dělat challenge, budu moc rád. A dej ten subák. Na sluchátkách. Ještě to, já jako ještě nevím, jestli budu rage, ale uvidíme. Ok, Mortis. Tak dobře, tady hrám Mortisky. Počkej, wait a minute. Jak se mi to nějak, tvůj business se mi hodně dáško líbí. Ne, jestli mě jako zabije Dynamite, tak já nevím. Když si nabiju ulti a už to mě zabije, totálně. Ale já mám ani jednu cubku. Dobře. Sruč. Jestli chcete, tak můžu pušovat Dynamika, ale bojím se, že když pušovat Dynamika, tak jako rozbiju mobil za chvilku, ale pokud tady bude... Můžete si uvědomit, že jsem přestal mluvit? Pokud tady bude 20 lajků, tak pušnu Dynamika. Už čekám, jak budu totálně mluvit ani dobře, úplně rozflákaný mobil. Ok, Sergielou. Jsem ty kebab. Proč jsem se ho bál? Že se ho mohl úplně zabít. Nic, mám prostě tam... Zkusím vzít kybku. Bibina má celkem hodně životů, ale damage je takový, že no, jako ok, ale zároveň není velký. Reálně Dynamite má větší damage, když tě trefí jako úplně. To si jako držel dovolit na mě, kebabine. Tuc! Okej, GG bro, mám klauna, doufám, že nebude smutný. Jo, on je takový... Přizvolám teď, to je jedno. Je takový event, že když dáváme ten pin, jakože je takový event, že když dává ta palec nahoru, tak získáme. Mám pocit, že 5 legendary star dobrý. Já si ho rovnou nastavím místo Baby Sharka a budu ho používat. Já si trochu omlouvám, že jsem nebyl moc aktivní. Já jsem neměl taky moc čas, protože to stejno. Ok, dostanu tady častu. Ale já nenávidím Dynamiky, ale zároveň ty Dynamici jsou... To bylo hodně jako... Zadržoval dech pomalu. Vůbec netryhardím, kámo, jsem úplně v chillu. Ale hra je úplně pohodová, kámo, hlavně do přírody. Pohoda, do přírody. Do přírody, úplně klidná hra, kámo. Vůbec není stresující. Nejvíc klidná hra. Nejvíc klidná hra. Víc klidnou hru jsem fakt nenašel.
To je kebab. Co to, proč jsem řekl kebab, nevím. Prostě mi to tu chvíli napadlo. Edgar je prostě všude. Reálně oni jsou jak přemnožené vosy. Ne, to nebylo týmování. Naprosto to bylo... On má taky ten pin, on ví, že když bude dávat pin, že získáme ty fakt ty staré dropičky. Okay. Hraje to jak? Seráp to hraje? To byla facka, fakt krásná. To bylo takové, tak mlasklo úplně. Dynamajku. Dynamite, kámo, plně zapl normálně 150 Hz. A ti dám launa takovýho, že ti odletí haulna. Jak to nevívala. To nic neznamená. Ti dám to. Já to taky neznamená. Tady máš. Umry. Tak, tady do lobička. Tam to byla nahoru. Jdeme na další game. Mně se mega líbí ten Mortis skin, takový ten, a možná bude zobrazený ve videu. Chestera nenávidím. Chester má damage jak blázen. Jako na dálku ne, ale na blízko. Je to hrozné. Ty vole, já ty Berny ale tak strašně chci. No. Jo. Aha, nevyšletí to ty jeden. Sobra. Ne, jak je to? Kobra. A můžete mi napsat, koho brawlera mám pushovat, nebo co mám udělat třeba za challenge. Budu moc rád. A jsem ty kebab. O ne, vyskočil. To je rebel. Sorry, HD, jako fakt mám silné. Aha, mě se že tam je Dodo. Do zóny, tak. Do přírody, bráško. Do přírody. No, krása. No, Kordo, my jsme kamarádi, ne? Ne, kamu, proč jsi šel pro ten power, bro? Dobrý. Ne, jsme kamarádi, Cornelius, ne, my jsme kámoši. No, my jsme kamarádi. Jsme kamarádi, taky půjdeme do přírody spolu, ne? Ne, já tě půjdu na kafičko. Půjdeme na kafičko, no? Kamarádi, malá panda. Jo, my jsme kamarádi, ne? Ne? Jo. Podle mě jsem se mohla infarkt.